1. září 1939. Po falešném obvinění, že Poláci zaútočili na německou rozhlasovou stanici, zahajuje nacistické Německo takzvané odvetné tažení proti Polsku, které odstartuje druhou světovou válku. Po porážce polské armády Němci bezohledně utlačují Poláky, které považují za rasově méně cenné. V týdnech následujících po německém útoku na Polsko zastřelí německé jednotky SS, policie a armády tisíce polských civilistů, včetně mnoha příslušníků polské šlechty, duchovenstva a inteligence. Přibližně 1,8 milionu Židů, kteří zůstali na území okupovaném Německem, je uvězněno v getech. Po německé invazi do Sovětského svazu v červnu 1941 jsou více než 3 miliony polských Židů deportovány do nacistických koncentračních táborů. Mezi nimi je i Jehuda Lerner. Jehuda Lerner, jedno ze 4 dětí židovských rodičů, se narodil 22. července 1926 ve Varšavě. Jeho otec byl pekař a vlastnil obchod, ve kterém pracovala i jeho matka. Otec Jehudy byl nábožensky založený a nosil plnovous až do roku 1938. Jak Jehuda později vzpomínal, tehdy začal být antisemitismus tak velký, že Poláci chytali Židy s plnovousem, tahali za něj a vytrhávali jim ho. Jehuda Lerner byl 13letý student, když 1. září 1939 začala druhá světová válka napadením Polska. Varšava trpěla pod těžkými leteckými útoky a dělostřeleckým bombardováním. Německá vojska vstoupila do hlavního města 29. září, krátce po jeho kapitulaci. Tažení v Polsku skončilo 6. října téhož roku, poté co si Německo a Sovětský svaz rozdělili a anektovali celou zemi. Dne 23. listopadu 1939 německé civilní okupační úřady nařídili varšavským Židům, aby se identifikovali nošením bílých pásků s modrou Davidovou hvězdou. Německé úřady zavřely židovské školy, zabavili majetek ve vlastnictví Židů, odvedli židovské muže na nucené práce a rozpustili předválečné židovské organizace. 12. října 1940 vydali německé úřady dekret o zřízení geta ve Varšavě. Podle tohoto nařízení se všichni židovští obyvatelé Varšavy museli přestěhovat do vymezené oblasti, kterou německé úřady v listopadu 1940 oddělili od zbytku města. Jedním z Židů uvězněných v getu byl Jehuda Lerner s rodinou. V prosinci téhož roku Němci zavedli trest smrti pro Židy, kteří by bez povolení opustili ghetto. Stejný trest čekal každého, kdo by takovým Židům vědomně poskytl úkryt. Ghetto, které se během druhé světové války stalo největším ze všech židovských ghet v nacisty okupované Evropě, bylo obehnáno více než 10 metrů vysokou zdí, zakončenou ostnatým drátem. Bylo přísně střeženo, aby se zabránilo pohybu mezi ghettem a zbytkem Varšavy. Počet obyvatel ghetta, který se navýšil o Židy nucené k přestěhování z okolních měst, se odhadoval na více než 400 tisíc Židů. Německé úřady nutily obyvatele geta žít na ploše 3,4 čtverečního kilometru, což znamenalo, že na jednu místnost připadalo v průměru 7,2 osoby. Řádná hygiena byla téměř nemožná, protože v mnoha domech nebyla tekoucí voda. Extrémní přeplněnost, minimální příděly potravin a nehygienické podmínky vedly k nemocem, hladovění a smrti tisíců Židů každý měsíc. Průměrný denní příděl potravin pro varšavské Židy v roce 1941 byl omezen na 184 kalorií, zatímco pro Němce to bylo 2613 kalorií. V oficiálním německém rozkazu se uvádělo, že základní zásobování židovské obytné čtvrti musí být nižší než minimum nutné pro zachování života bez ohledu na následky. Hlad v getu byl tak velký, že na ulicích leželi umírající lidé a malé děti žebrali. Od roku 1940 do poloviny roku 1942 zemřelo hlady a na následky nemocí 83 tisíc Židů. Když zemřel obyvatel varšavského geta, jeho rodina položila tělo na ulici a ráno ho vyzvedl pohřební vůz, který každý den geto projížděl.
Od 22. července do 12. září 1942 probíhaly masové deportace řízené německými jednotkami SS a policie za asistence pomocných sil. Z varšavského geta byli Židé deportováni do vyhlazovacího tábora Treblinka, vzdáleného 52 kilometrů od Varšavy. Jehuda a jeho rodina byli shromážděni hned první den hromadné deportace 22. července 1942. Zatímco Jehuda byl deportován na práci do Smolenska na vojenské letiště, jeho rodina byla odvezena do vyhlazovacího tábora Treblinka. Jehuda je už nikdy neviděl. Po dva měsíce sledoval, jak lidé umírají hlady nebo je Němci střílejí jako určitý druh sportu. Pak se Jehuda rozhodl, že musí uprchnout. Utekl s kamarádem, proklouzli plotem z ostnatého drátu a dva dny běhali po přilehlých polích a lesích, aniž by na někoho narazili. Pak byl Jehuda znovu chycen a odvezen do jiného pracovního tábora. Jehudova mimořádná schopnost uniknout mu umožnila útěk z 8 táborů během 6 měsíců. Později řekl, měl jsem prostě velké štěstí, že jsem všechna ta dopadení přežil, pokaždé mě odvezli do jiného tábora a nikdy mě nezastřelili. Jak sám uvedl, neměl prostě co ztratit a nechtěl zemřít hlady. Jehuda byl často zbyt a byl na dlouhou dobu upoután na lůžko. Přesto se mu dařilo dostavovat se na nástupy, aby unikl popravě, která čekala nemocné. Jedním z táborů, kde byl Jehuda vězněn, bylo ghetto v Minsku. Byl příliš slabý na to, aby mohl pracovat, a tak ho jeho židovští kamarádi zařadili do nedalekého tábora pro ruské zajatce. Všichni tito ruští zajatci byli shodou okolností Židé. Jehuda se nakazil tyfem a byl několik týdnů upoután na lůžko. Jakmile se uzdravil, byl odvezen zpět do Minsku. Jedné zářijové noci roku 1943 byli všichni z tábora odvezeni vlakem do Lublinu, kde měl být koncentrační tábor Majdanek. Po celodenním čekání u brány tábora jim však bylo sděleno, že není místo a že budou odvezeni do Sobiboru. Když jim polský železničář řekl, že je tam z popelní, nikdo mu nevěřil. Osazenstvo Lernerova vagónu si dokonce v jeho spodní části udělalo díru, kterou použilo jako toaletu, a mohli tudy utéct. Nikdo neutekl, protože nikdo nevěřil, že je čeká smrt. Když dorazili do tábora s označením Sobibor, bylo už pozdě. Deportace do Sobiboru prováděli němečtí příslušníci SS a policie od května 1942, kdy bylo zahájeno pravidelné zabíjení plynem, do podzimu 1943. Většina Židů přivezených do Sobiboru byla okamžitě otrávena oxidem uhelnatým, který byl do plynových komor přiváděn potrubím napojeným na motor. V tomto vyhlazovacím táboře bylo zavražděno asi 250 tisíc osob. Na tomto místě sloužilo přibližně 50 německých a rakouských pracovníků, kteří většinou pocházeli z nižších středních vrstev. Němci postavili Sobibor jako obdélník o rozměrech 400 x 600 metrů. Dvojitý plot s ostnatým drátem spletený z větví stromů ohraničoval areál tábora. Měl zakrýt pohled na to, co se nachází uvnitř. Důstojníci SS bydleli v domcích s různými názvy, které pomáhaly utajit účel tábora před nově příchozími, kteří přijížděli po přilehlé rampě. Po příjezdu transportu 40 až 60 nákladních vagónů na Sobiborské nádraží bylo do tábora odvezeno vždy jen 20 vozů, zatímco ostatní oběti zůstaly zavřené ve vagónech. Oběti byly přivedeny do takzvané příjezdové zóny, kde je přivítal příslušník SS slovy, že dorazili do transitního tábora na cestě do pracovních táborů. Bylo jim také řečeno, že než se vydají na další část cesty, mají se osprchovat, nechat si vydezinfikovat oblečení a dostat jídlo. Do komor bylo najednou nahnáno asi 450 až 550 Židů. Jakmile se uvnitř nacházel maximální počet obětí, byly plynové komory uzavřeny. Poté byl do nich zaveden jedovatý plyn. Během 20 až 30 minut byli všichni uvnitř mrtví. Když v září 1943 dorazil transport s Jehudou do Sobiboru, byli všichni vyhnáni z vlaku. Němci požadovali 60 silných lidí a Lerner se s odůvodněním, že na těžké práce jim budou muset dávat jídlo, přihlásil dobrovolně.
Dostal dobré oblečení a přikrývky, zřejmě z předchozího konvoje, a směl jíst, co chtěl. Čekala je těžká práce při kopání podzemních muničních skladů. V rozhovoru s ostatními vězni se dozvěděl, že ze Sobiboru není úniku. Během roku a půl, kdy Sobibor fungoval, se vězni několikrát pokusili o útěk. Při jednom takovém pokusu bylo 72 nizozemských židů, organizujících útěk, vyzrazeno kápem a byli na příkaz Johana Niemana, zástupce velitele tábora, popraveni. Jindy byla skupina 50 spiklenců upálena zaživa. Již v létě 1943, krátce před příjezdem Jehudova transportu do Sobiboru, se začaly šířit zvěsti, že Sobibor brzy ukončí svůj provoz. Vězni pochopili, že to pro všechny znamená jistou smrt. Sobiborští vězni to věděli, protože našli vzkazy od vězňů z Belžecu. Ti vykonávali stejnou práci jako oni a předtím, než je zabili sobiborští dozorci stejný den, co dorazili do tábora, si všili do oblečení vzkazy. Sobiborští vězni našli všechny jejich šaty celé od krve. Chaim Engel, polský židovský vězeň, našel v kapse vzkaz, na kterém stálo: pracovali jsme v Belžecu jeden rok a nevěděli jsme, kam nás pošlou příště. Říkali, že to bude Německo. Teď jsme v Sobiboru a víme, co nás čeká. Uvědomte si, že budete také zabiti, pomstěte nás. A oni to udělali. V září 1943 dorazilo do Sobiboru spolu s Jehudou Lernerem 20 židovských válečných zajatců z Rudé armády. Tito vojáci, kteří měli potřebné schopnosti k útěku, byli z transportu z minského geta vybráni na práci. Jeden z nich, Alexandr Pečerský, se měl stát vůdcem vzpoury, která začala 14. října 1943, pozdě odpoledne. Pokud měli uspět, muselo být vše utajeno. Jehuda Lerner věděl, že pokud nebudou jednat, všichni zemřou jako ovce. Považoval za čest, že byl vybrán k zabití Němce. Díky nesmírné německé přesnosti se jim vzpoura podařila naplánovat. Cíle byly pečlivě vybírány. První osobou, kterou vězni zavraždili, byl zástupce velitele Sobiboru Johann Niemann, který byl toho dne nejvýše postaveným důstojníkem SS ve službě. Dalším zabitým byl Siegfried Grečus, velitel mužů z tábora Travniky. Jehuda Lerner a další táborový vězeň Arkadij Weisspapier, bývalý seržant Rudé armády, dostali pokyn od vojenského velitele tajného výboru Alexandra Pečerského, aby Grečuse odstranili. Dne 14. října 1943 vylákali spiklenci Grečuse do krejčovské dílny. Když vstoupil, zastavil se u dveří a zkoušel si kabát, který mu ušili. Arkadij Weisspapier vystoupil spoza závěsu, prošel kolem Grečuse ke dveřím, otočil se a udeřil ho do hlavy ostrým břitem sekery. Grečus vykřikl, ale protože rána zřejmě nebyla dost silná, nespadl okamžitě na zem. Pak se na něj vrhl Lerner a zatěl mu sekeru do lebky, čímž ji rozštípl na dvě části. Grečus byl mrtvý dřív, než dopadl na zem. Weisspapier mu pak vytáhl z pouzdra pistoli a strčil si do kapsy jeho doklady. Krejčí odtáhl tělo ode dveří a přikryl ho oblečením. V tu chvíli vstoupil do dílny ukrajinský dozorce Rajklad. Zavadil o hromadu oblečení, pod kterou ležel Grečus, sehnul se a zeptal se, co to je. Krejčí spanikařili, ale Lerner a Weisspapier zachovali chladnou hlavu a strážného zabili sekerami také. Lerner pak vzal pistoli a s Weisspapierem ohlásili vojenskému veliteli Alexandru Pečerskému, že splnili svůj úkol. Během jedné hodiny od začátku povstání bylo zabito celkem 11 důstojníků SS. Poté zavládl chaos. Vězni museli utéct přelezením plotu z ostnatého drátu nebo útěkem hlavní branou přes minové pole pod těžkou kulometnou palbou. Někteří šlápli na minu, někteří to vzdali a vůbec se o útěk nepokusili. Přibližně 300 vězňů se podařilo uprchnout, ale většina z nich byla dostižena a zabita. Ti, kteří se k útěku nepřipojili, byli zabiti také. Přibližně 50 uprchlíků však válku přežilo. Mezi nimi byli i Arkadij Weisspapier a Jehuda Lerner, kterému se podařilo dostat do lesů a tam na něj konečně dolehlo to nervové vypětí, upadl a omdlel. Jehuda se brzy přidal k partizánům, kteří mu pro jeho fyzickou sílu říkali atlet.
Od ledna 1945 do léta téhož roku byl zástupcem velitele policie v polské Radomy. Po válce Jehuda uprchl do západního Německa, usadil se ve městě Bayreuth a oženil se s Manjou Helfmann, matkou svých dcer Miny a Jehudit. V roce 1949 se rodina přestěhovala do Izraele a od roku 1951 pracoval Jehuda u policie v Haifě. Poté se stal sportovním instruktorem na policejní škole a náčelníkem městské policie v Ramaláhu. Po odchodu do důchodu se Jehuda věnoval své rodině a přednášel studentům o holokaustu a oné zvláštní hodině vzpoury v Sobiboru, během níž se hrstce Židů podařilo paralyzovat nacistickou válečnou mašinérii a vyvést jí z rovnováhy. Když Jehuda 14. července 2007 zemřel, bylo mu 80 let. Pro Jehudu Lernera bylo prolito mnoho slz. Děkujeme, že sledujete World History kanál. Nezapomeňte dát like, přihlásit se k odběru a pro notifikace kliknout na ikonu zvonku, abyste nezmeškali naše další epizody. Děkujeme vám a na viděnou zase příště na našem kanálu.